schválně pořád. I kdyby si měl dvě výhry, můžeš uhrát naopak 5-2, to by, nebo 6-1, že stačilo by prohrát proti Entropiku, vyhrát zbytek a pořád by si měl mít tu šanci o top 8, ale samozřejmě teďka se snažit v tomhle zápase a snažit si to skóre co nejlépe vylepšit do té druhé půlky, do té druhé sestavy. Dneska ale to ještě bude Kulvas, Ilgar, Fenzi, Pioka, Smarty. Jo, slyšel jsem, že v týmu je to hodně zmatený a není tam úplně dobrá domluva. Hrozně špatně se komunikuje v rámci hry a hráči potom trošku neví úplně, jaká je role. Že ten začátek, nebo ty první informace byly, že Glory si hrozně sedli, jakožto lidi, ale ne vždycky je to všechno. Ta hra kolikrát trošku probíhá v jiným režimu, takže Glor asi budou nuceni dělat ty změny, leda, že by tady Glor předvedli nějakou T1 masterclassu, ale to úplně neočekáváme. I kdyby si tady urval to nějaký těsný vítězství, mohl by si být spokojen. A proti ním dneska nastoupí tým, kde naopak říkáme, že mají tu velkou sílu přátelství. Tým, kde se nikdo měnit nebude, kromě hráče, který přišel za CPM a Vint. Velký keríčko, hráč, který si věří na to být top 2, top 3 maximálně. Top player u nás v lize, ty výkony na to má. Hraje šampiony jako je Kennen, nebojí se hrát Twisted Fate, chodí pro ty keríčka a údajně teda hraje tanky i jako CPM. Jo, to jsme slyšeli, ale možná ale to ani nebude potřeba, protože Unity zatím s tím, jak hrají, tak mají pěkné skoro 4-2 a dneska jsou favoriti v duelu proti týmu Glor, kteří po včerejší porážce opravdu nám nechali hodně otazníků v našich hlavách. Unity jsou prostě ten tým, který za mě by si takovýhle z ty zápasy měl pohlídat. Určitě. Přibyl a Deflok začínají být hodně funkční, je tam hromada piků, který najednou můžeš tahat. My jsme dostali ten crazy draft, kde byl snad TF-ko na top lane, Galio na midu, Skarner support, Jinx ADC, nepamatuju už si úplně junglera. Ale víme, že Unity jsou schopní toho ukochtit opravdu hodně. Máš tam několik flexpiků, každý hráč individuálně hodně našláplej, klidně tato trojka. Na své role motivace je tam obrovská, Unity do toho dávají hrozně moc. A ty jsi to správně řekl, tohle by měla být povinná výhra proti Glor, kteří jsou docela shaky. Jo, a výhra, která by ti potom otevřela hromadu prostoru pro to securenout top 4 hodně brzo takhle. Což by bylo fajn, že podobný prostor, jako budou mít potom DNA a jako budou mít Brood. Společně můžete takhle utíkat a mohlo by to být samozřejmě hodně zajímavý. Jeden z těch týmů by potom ještě musel odejít dřív, než bychom se probojovali do světa, ale i tak, že hrajeme i o místa v EMEA Masters po základní sezóně, že jo? Je to tak. Nezapomeň, že máme tu změnu, kdy postupuje vícero týmů minimálně do té kvalifikační části. Jo, budou to teda tato čtyřka, která postupuje do playoffs. Budeme ještě asi zmiňovat, jak a kam kdo postoupí, ale stačí se loknout u nás do playoffs a je budeš hrát minimálně jednu zahraniční BO3. Jo. Což nemusí být moc, ale když se ti v ní podaří vyhrát, tak jdeš dál a dál a dál, takže by to mohlo být zajímavý. A jo, tenhle zápas, co se týče i třeba jednotlivých matchupů, myslím si, že hodně zajímavý mismatch může být na topu pro tým Unity, což třeba není až tak typický říkat jednotlivých hráčích Unity, ale s tím, jak jsme zatím viděli hrát Vinda, i ten jeho styl, kdy hrává ty karíčka, jak jsme viděli hrát Kulvas na druhé straně, tak je za mě obrovskou win kondicí pro tým Unity, že jo? Dvojka Pioch, Smarty, zatím si myslím, že to nebyly ty výkony, které bychom takhle na papíře čekali a v tomhle ohledu možná Jerky a Kněžo by měli být schopni tuhle linku zvládat a o Mid Jungle dvojci jsme se v rámci Gloru bavili několikrát, že úplně pořád nechápeme, co nám vlastně mají ukázat. Já mám asi problém v rámci té botlinky, že jim nikdo nepomůže. A vím, že Fenzi bude třeba schopný mít o 10-15 jezd víc než Deflok, ale Deflokovi je to úplně jedno. Deflok běhá po mapě, hledá playe pro svůj tým, je schopný svoji botlinku, svýho junglera, svůj top lane dostat napřed. A to je to, co Gloru chybí a když si Fenzi dál bude chillovat na mid lane, bude jenom farmit, nebude chodit do žádných situací, tak Deflok je zase fantastický v tom, co on je schopný pro své spoluhráče udělat. Tam se bojím, že by taky mohl být klidně obrovský, myslím. Jo, skutečně tam pár momentů, kdy my bychom mohli takhle vnímat midlanera Gloru jako jednoho z těch win condits pro svůj tým. Problém je, jak říkáš, že Deflokovi i v rámci toho jeho playstylu
tady tenhle matchup může být docela jedno, on se zase bude soustředit na to, aby hrál pro svůj tým. Hrál potom do těch pozdějších fáz jediný hráč, co tady byl ochotný hrát Galia, byl ochotný hrát Aničku, neutralizovat ty linky a potom být velký do těch teamfightů. Tohle je prostě obrovská síla Defloka, i přestože není flashy a někdy vypadá třeba i slaběji na lince. A jsou tam určitý pochybnosti, nebo byly v minulosti pochybnosti o téhle jeho individuální úrovni, tak v té souhře minimálně s týmem si to vynahrazuje pětkrát. Tady nám prochází prakticky cokoliv. Je tam Korky, kdybychom to brali podle toho tier listu, dva bany na top lane. TF a Kennen, myslím si, že toho Korkyho nejspíš uvidíme, potom hromada dalších prioritních piků. Darius na first pick by to být neměl, anebo Deflokovi ukradneš jeho hve. Velmi oblíbený pick pro midlane Rionety, velmi oblíbený pick celosvětově, i když nám trošku teďka začíná vymizovat. Ne, je to dobrý, pořád je ho dost, si myslím. Jako vymizovat, co to znamená? No, já jsem ho třeba neviděl dobrý týden, nebo v jednom zápase. Na LoLko zrovna, nebo? Co jsi nedíval na LoLko, asi nebo? Asi v jednom zápase jsem ho viděl. Jo. A to je poměrně málo. Okay. Vím, že byl z začátku hrozně moc v banu a hrozně moc pikovaný. LeBlanc pro Defloka, další z jeho oblíbených piků. Okay. Ale trošku něco možná stylisticky jiného, než jsme mluvili. A společně i s tím Lee by to byla docela drsná záležitost od týmu Unity, kdyby chtěli jít takhle. Je tam Varus a Aška agresivně. Pořád. Je tam Varus v rámci těch komfortů, opravdu kněža s tím úplně nebyl moc vytlačován z tohohle piku, takže není úplně důvod, aby tyhle věci měnil. Půjde si je pro něj tedy teďka. Poslední ten pick pro Jerkyho. S tím si počkáš, až budeš mít informaci, otázkou je, co Pioga Smart, jak chtějí přistoupit k téhle lince. Je tam Korky. Je tam Korky a je tam Aška. Tohle jsou... OK. Velký range. Po vzoru Strudeho a Karziho. Takže dát opravdu na to, aby se směl jak vyhýbat Ezreal, teda Varusovi. A čím to doplníš? Ideálně jungler. Pro Team Glory nějaký ADčko. Klidně by si mohl vzít Viega, protože je to něco, pro co by šel přibyl. A nebo návrat starého dobrého Kessanteho. Kulvas tady bude defaultovat na tanka, asi to není pro nás žádný velký překvapení. A nechce o něj přijít v té další rotaci, takže jenom takhle Kessante, co Unity? Můžu klidně vzít ten counterpick rovnou, jestli... Je tam i Kamil. To cítíš, máš ty možnosti, nevíš o junglerovi, ale to tě možná tolik zajímat nemusíš, tak uvidíme, co Vint. Klidně v tenhle moment, bude to ten Olaf, okay. Velmi dobře. Pořád možná flexpick, ale asi spíš počítáme, že to bude pro Vinda na top lane. Uvidíme podle banu, jak tohle budou číst tým Glor. Taky bych čekal, že nejspíš zabudneš tu Ašku, kdyby náhodou Jerky chtěl hrát. Tuhle double marksman kombinaci na botlane. Unity můžou vyhodit některé z těch preferenčních supportů, jako je Nautilus, jako je Rel, jako je Rakan, který s Zreelem nebývá špatný. Dokonce se budeš vyhýbat té Poke dvojici, proto aby Glor nedominovali už na lane phase. Ale tohle Smarty mu může otevřít něco na roamování, nechat Pioka solo na botlane a běhat po mapě. Jo, se mi tak tahle strategie líbí víc, než nutně dominovat linku. Jít pro save Marksmana a potom Smarty mu uvolnit do ruce, to je ten playstyle, který bych já v něj chtěl vidět. Team Glor teďka má ty možnosti před sebou. Takhle ten respect ban na Barda samozřejmě v tomhle matchupu napárování s Varusem objevit by se mohl. Že to dává smysl. A co Unity? Mají vůbec důvod banovat jungle, nebo půjdou dále po smarty opicích? Co to je nauťák? To ta Aška. Tohle jsou za mě dva bany, který bych zvažoval asi nejvíc. Unity... Vyhodí nautila, OK. To dává smysl. Další jeden z těch extrémně silných roamujících supportů. Ve hře je teda pořád Aška, Rakan, Rel a potažmo Alistar, ale víme, že Alistara úplně neblinduješ. Většinu času to bývá odpověď, to je jedno z těch zmíněných supportů. Leona taky poměrně populární v poslední době a Glor vyhodí Viega. Kybelův pick nebudeš riskovat, to je další fáze. Těch junglerů... To by byla velká rychlovka od Unity. Nebo touha hrát rychlovku. Hodně zajímavý draft 100% v rámci
těch specifických counterpicků, co jsi tady vybral, že mohl jsi vybrat odpověď na top, odpověď na mid, měl jsi ty možnosti, přibyl, chvíli přemýšlel o hodně zajímavých možnostech, ale nakonec přece jenom trošku vezme na sebe tu roli doplňovatele těch chybějících roli ve svém týmu a vezme Sejuan jakožto tank, jakožto engage jungler tady. Funguje velmi dobře, no a Glor, ty musí vybrat pick pro Ilgara, samozřejmě smarťák se rozhodne, co z těch supportů zbývajících pro sebe chce vzít, jo. Je tam Rakan, je tam Rell, to jsou asi teďka za mě ty dva nejzajímavější picky, potom by to bylo Leon, ale Sparty půjde pro Rakana. Co ten Maokai? Pro Team Glor, šampion, který se nám začal znovu objevovat. Šampion, který může mečovat Sejuany, může být frontline pro svůj tým. Máš nějaký damage, máš hromadu životů, máš i nějakou utilitu. Pokud jedeš ten build, který jsme spíš vydali v Lecku. A nebo úplně něco jiného. To je zajímavý. To je Ilgarův Kha'Zix, který tady přichází v situaci, kdy reálně ten hlavní cíl, který ho můžeš asasinovat, je pro tebe Varus, ale myslím si, že to budeš mít hodně těžký v rámci toho, jak dohromady unity spolu dokáží hrát. Sám víš, že jsem velký fanoušek Kha'Zixe, že ho rád vidím v hodně určitých draftech. Tohle není ten draft, tady je to hrozně těžký. Proto, aby Ilgar měl perfektní hru, budeš muset invadit na botlane. Už víš, že nebudeš mít úplně moc priority. Nemáš úplně moc setupu, přibyl kdykoliv přijde třeba na midlane. Defense je v obrovských problémech a teda ten Kha'Zix mi tady úplně nesedl. Ten Kha'Zix je hodně zajímavý, já jsem hodně zvědav na to, jaká myšlenka od Ilgara tady vůbec byla v rámci tvoření tohohle draftu a hlavně jak to bude vypadat v té hře samotný, protože zbytek té kompozice týmu Glory je extrémně robustní a má jasnou myšlenku, že jo, máš engage, máš tankiness, máš obrovský range, máš klasickýho mága, maximálně co může dávat na damage na velkou vzdálenost a potom tam přistane Kha'Zix, což je teda zvláštní a obecně by ta strategie kolikrát byla, že čtyři hráči tvoří tu hru, snaží se setupovat ty situace a Ilgar jenom tím, že existuje v té hře jakožto Kha'Zix, který bude nebezpečný, tak Unity bude rozhazovat a potom samozřejmě využívat i těch chaosů v teamfightu, aby třeba našel ten klíčový damage, klíčový burst. Prosím, Arteo, bude hodně těžký se ale odpojovat z botlane, vzhledem k tomu, že máš tam Ezreal a chceš ho nechat na weak side, tak proti kombinaci Varus Ashe je to extrémně těžký. To by se ztratilo hromadu plátů, za každý roam můžeš hrozně moc platit. A líbí se mi, jak tohle nakonec Unity vymysleli. Možná přece jenom zvážit v rámci toho banu. Ban na Ashku, která je extrémně silná, extrémně populární. Hlavně jako Markson, ale my víme, že Jerky tyhle specialitky má hrozně moc rád. Už tam byl ten Varus a dal si Unity za mě botlane, kterou úplně v klidu můžou posmurfit celý zápas. Jo, je to v tomhle ohledu poměrně smutná záležitost pro Team Glor, protože midlane, counterpickován, toplane, counterpickován, botlane, counterpickován. Všechny tři linky si Unity takhle nastavili podle sebe a potenciálně ta hra tě může hodně utíkat, že jo. A v tomhle ohledu jsem přemýšlel o tom Maokavi, jak by zapadal do té kompozice týmu Glor, protože neby byl poměrně smutný, asi by neměl moc možností kontestovat, celkově by ta kompozice týmu Glor vypadala jako příliš pozdní, ale ne, že by se s Kha'Zixem ta schránka té celé kompozice nějak extra změnila, spíš tam teďka máš Brokea, který ti může potenciálně trošku zamotávat tvoji hlavu. Nejenom u tvých soupeřů, ale u tvého týmu, jak vlastně toho Kha'Zixe 100% zapojíme. Ilgar bude muset hrát trošku víc na sebe, hlavně za začátku, hledat invady, využívat priorit z nějaké linky, pokud mu to jeho tým umožní. Kulvas by to být neměl, proti Windovi by ta cesta úplně na to být neměla, o tom botlane matchupu už jsme se bavili, tam by to musela být spíš chyba od Jerkyho a kněži. Setup pro tvůj tým, jo, tam málo, nemáš ani tolik toho crowd controlu a Ilgar teda dává jasně najevo, že jde hrát solo queue. Dark Harvest pro něj a on to jde vzít na své záda, prostě zkusit co nejlepší Kha'Zix, pokud to vyjde, pokud půjdeš 10-0, dostaneš
svůj tým na třetí vítězství a pokud ne, tak to Glor asi zkusili. Jo, to je extrémně zajímavý, že se rozhodli takhle jít pro strategii, ve které se objevuje Kha'Zix jungle, který to prostě má vzít sám na sebe a má to zvládnout. Smarty, nějaký damage, ale nebude to samozřejmě pro něj nic znamenat. Defog tam protočil svůj first strike, takže penízky maximálně, ale to je ten moment všechno. Kde pak nám bude začínat Ilgari? To teď v nepřátelské jungle. Prospěš tam jednu vardu. Budeš ale mířit spíš ke svému bluebuffu. Tady je zbytek týmu Glor. To nějaký late invade. Ten by Dark Harvest Kha'Zixovi mohl klidně pomoct. Ilgar už si tam položil svoji vizi. Varus a Ashe zůstávají na botu a Glor ve čtyřech hráčích. Momentálně chtějí překvapit Unity. Vind by to mohl brzy spatřit. Vind to spatřuje. Tohle je hodně nepříjemná záležitost pro tým Glor. Vind vidí tuhle čtveřici. Nemůže ale úplně bránit své kempy a Glor začnou na red buffu. Mm-hmm. Ale nepřátelským. Ale jen swap k tomu. Jo, právě. Uvidíme, jak se to bude dále vyvíjet. Že cool, vás to chce teda rozhodit a Glor jsou připravení ze strategií. Jak trošku znepříjemní tuhle hru svým soupeřům. Samozřejmě je to něco, co jsme vydávali ještě na jaře extrémně často, ale poslední dobou ne tak populární strategie. Občas nám to přijde, ale je to málo. Rolling swapy už jsou něco, co nevídáme. Každodenním League of Legends. Ilgar pořád spolu s Kulvasem. Jerky už taktéž resetnul a kněža hraje solo linku. Úplně sám. Jerky bude zase naopak pokrývat Vinda, aby nebyl v úplném nebezpečí. Jsou tam ale levely 1. Level 2 v tuhle chvíli pro Olafa. Kněža dál pokračuje v tom. Být sám na lince a Glor budou zkoušet 4v2 dive. Nakonec ne, opouští to Kulvas, bude portit na botlane. Jo, Jerkyho přítomnost je něco, co úplně v těch swapech nevídáme, nebo spíš supportící přítomnost na topu a to teďka Glor odradil od toho diveu. Kněža už vzal mezi tím půlku jednoho plátu, ale Kulvas hned v zápětí, co zjistil, že mu nevinde ten dive, tak jenom přišel teleportem bránit tu věž. A nejenom on, ale už i Glor si rozmysleli to nastavení linek a Pyok a Smarty spěchají dolů, což mě teďka v hlavě klade otázku. Jo. Co to pro Glor udělalo? Ty jsi chtěl hlavně ten invade a z toho si přidotoval do topside. Jerky to dobře přečetl, jak viděl čtvrtici hráčů, šel na tom, aby to pokryl. Ale máš to redko a trochu zpomaluješ Přibyla a Ilgari level napřed. To je jediný, co je ta výhoda. Tak je na tom Kha'Zixovi. Jo, ale hlavně ta nevýhoda na CSK jako tak obecně i na XP. V tom součtu to vypadá hrozně špatně, že jo? A ne, že by se to mělo nějak akutně přesouvat, kněžel si nabídl plát úplně zadarmo. Vind měl free linku, kde mohl pofarmit. Kulvas musel spálit teleport, takže výhoda na tomhle summoner spolu pro něj je poměrně, nebo ne poměrně, absolutně neexistující, že jo, on dožene nějakých 8 CS-ek, ale pořád bude 10 behind za Vindem. Na botu ta výhoda bude jedna vlna a dobře, Ilgar z toho má dva kempy, ale vlna a level. Na tom nějak úplně ultra dobře. Tohle je celý level pro kněžu. Marty s Pyokem se vytahují dopředu. Dobrý sidestep od kněži. Ještě dobrý pou. Tak tež od Jerkyho kněža. Má ještě nějakou manu, má ještě sušenku. Bude posílat své Ečko. Piercing Eru a W může být smrtelný pro Smartyho. Kdyby tam Jerky ještě přidal trošku svého poškození a kněža to cítí. Teď ví, že tohle je jeho království v rámci botlane. Máme technickou pauzu, ale v rámci té situace, která se nám právě děje na botu, tak klidně by kněža mohl využít poslední manu na zapušování a potom jednoduše backnout, ale je pravda, že má dost many na to, aby byl schopný tradit, což teda asi bude znamenat, že tam zůstane. Což je poměrně fajn. A kněža může dále tlačit. Pyok Smarty, no, je to těžký, že linku prohráváš, ale když pošleš Smartyho pryč, budeš prohrávat
s Pilkem ještě víc. Otázku je, co Smarty potom dokáže udělat na zbytku mapy. Reálně LeBlanc asi jen tak nepotrestáš. Na to plně zagledívat nemůžeš, možná nějaký 2v3 situace, kde by si byl schopný získat přečíslení, ale to by všechny unity měly respektovat. My jsme se bavili, nebo ty jsi zmiňoval, že unity counterpackly každý matchup, který chtěli. A ty jsi udělal lane swap a vlastně ty counterty matchupy, které jsou ještě k tomu nepříznivý, tak jsou o to víc doomed. Gulvas je snad level pozadu. Je to tak, nějakých 15 jes. Teď ho pokrývá Ilgar, ale Ilgar je na vizi. Vin to bude bejtit. Nemá ještě Ragnarok ready, ale je tady i Pšibil, ten se na Kulva se nalepí. Macha na to, pořád Kisante toho poškození může. Poskytnout relativně hodně, Vint nemá Ragnarok, ale už se k němu blíží Deathlock. Se svým roamem nenašel kontrolku, která tady na něho číhala distorčnem, půjde zpátky na mid. Jo, dost vize na Deathlocka připravené, která je hodně fajn. A tohle je vybíjačka. Kulvas. A to je First Blood. To asi nemusíme komentovat, Kulvas se zabil a tohle je jako jeden z těch důvodů, proč uvidíme změny v týmu Glor. Už na pátek by měly být, pokud se nepletu, když už to odpálil, tak budu pokračovat v tom kremení informacemi. Top lane je doomed. Top lane je over, na botu nevyhráváš, mid lane Fancy zvládá, ale to je samozřejmě jeho doména. Lane face pohodě, top lane je hotová. A Kniža s Jerky můžou dál veselé snowboardet. Přibyl, bude dělat pro svůj tým to, co chce Ilgar. Může chodit pro ty invady, ale co jo, to jsou, tady sám zmůže tohle ty kazik? To jsou pěkný malý věci, že jo, když bychom to extrémně izolovali, ale musíme si vzpomenout ten... Kazik se potřebuje, aby to bylo izolovaný. Dobře, ale jo, takhle no, to je dobrý humor, ale chtěl jsem říct, že ten swap udělal víc zlýho pro ty linky a s tím, že potom Glor i jako Kulvas posledně dělají tady tyhle chyby, tak to, že je Ilgar na tom dobře, tak je hrozně malá výhra v tenhle moment. Extrémně maličká. Unity díky ní vedou o litr dokonce. Berou draka, mělo by to být výměnou za ty krabíky, pokud se nepletu. Trošku ještě Ilgar krade se nemít jungle, ale teďka dokáže mít level 6 Kha'Zix dostatek impactu sám o sobě na mapě? Bojím se, že ne. Uvidíme s prvním itemem, pokud by se byl na cokoliv schopný dostat. Vidím tam pingy do topu. Kombinace Kulvas a Ilgar pro Vinda podle mě ani nezní zase tak nebezpečně. Jsou tam plated steel caps. Což ti proti Kisantemu a Kha'Zixovi pomůže dostatečně. No to, aby Vind zvládal přežít, není tam možnost Vinda loknout do crowd controlu. Vzhledem k tomu, že má k dispozici svůj Ragnarok a Kněža může dál loupat. A už pracuje na třetím plátu, mezi tím Smarty dostává nějaký damage. Se promění v půlku jeho health baru. A stále ta hra pro ní bude extrémně nepříjemná. Ilgar už liter na top lane. Je na tom dobře, to je potom solo killu. Po té spálené farmě. Ilgar potřebuje začít něco dělat i v rámci toho Dark Harvestu, aby ho mohl začít stakovat. Zatím ale jenom farmy přibyl na botu, netrefí ultimátku. Smarty teda může žít. Alespoň ale padne ten plát a... Nooo! Smarty ještě musí do fleše, Přibyl bude nahánět. Tohle už se několikrát týmu Unity stalo osudným. Mezi těmahle věžema to párkrát přehnali, ale je vidět, že ta poučka minulých zápasů tam přichází. Forcuji Smartyho na 50 životů, teď už je na stovce, ale můžeš klidně pokračovat dál. Bacha na ten damage, takhle v izolaci do Přibyla. Kněža flashuje dopředu a Smarťák má teda zatracený štěstí. Jo, Smarťák víc štěstí než rozumu, tady dvakrát měl umřít. Čistě na svoje vlastní zůstání a v tomhle ohledu Glor nejsou více potrestáni, než právě vidíme, ale klidně se to mělo zvrtnout přes tady tyhle individuální záležitosti, co ofenzy v souboji s Deathlockem. Deathlock se stáhne, na sobě ultimátku chyběly nějaký tři basic ataky a klidně fenzy je mohli jít dolů. A to se ti hroutí hodně. Jestli i Deathlock bude hledat tyhle příležitosti, nedej bože, Fenzy ho v příští rotaci spellu nebo komba zabije, tak ta hra je u konce. 15 zatím jenom. To je ještě hratelný, hlavně když máš aspoň jednoho hráče,
nějaké výhodě, ale v rámci nákupu opportunity pro kněžu ku palici, kapce a dvou mečíkům kněža bude neskutečně silný. Hmm. Generuje prachy z toho first strikeu a smarty s pijokem se nemůžou odlepit od věže. Nemůžu, no, za chvíli se nebudu moc odlepit od tier 2 s tím, jak ta hra probíhá. Extrémně se na nás záležitost kněža. Jedna protočená ultimátka klidně může hledat klinovic. Jerky má svůj šíp a Pijok má klenc jenom jeden. Kněža už pracuje zase na tom pushování, kněža stojí, teda pardon, Jerky stojí v zádech, aby mohl když tak hledat ten arrow. A mezi tím se chystá i situace na vrchní straně mapy, kde teda Ilgar je spatřený. Chtěl by vzít ty grabíky, Vind najde nějaký solidní damage. Do Kulvase, Kulvas není schopný vracet, Ilgar nemůže pomoci i z midu. A slyš bez grabíku. Nemá dostatečný pressure a mělo by to tak být. Mělo by to znamenat, že unity srovnají na 3-3. Ilgar teda půjde dál clearovat svoji jungle, jsou tam pingy na to, aby si třeba potrápil kněžu a Jerkyho ti, ale mají prakticky všechno. Že forcoval flash, to je minulé situace, tam by to možná mohlo vyjít. Každopádně obě ultimátky k dispozici, ten burst je obrovský. Jestli Jerky chytí šíp, navážeš to na Chain of Corruption, protočíš správně celý to kombo, tak skoro vždycky máš garantovaný kill. Jo. A Kha'Zix byl teďka tuším vidět na té kontrolce u draka. Jestli ne, tak kněža a Jerky jsou zbytečně vytažení, ale vypadá to, že to úplně není těsný. A to je ta otočka. A Smarty zase víc štěstí, než by možná měl mít to též i Ilgar. Smarty, puf. Jo, Smarty není legální, hele. Se svými situacemi, který přežívá, ale velmi dobře, Glor nějakou tu pomoc z vrchu potřebují. A tady je deflok. Chain je trefený, Fenzy může jít do fleše. Tak se děje další spálený summoner, Přibyl ještě vypadá. Jo. Kdyby klidně Fancy ho narval, toto kvéčko, to je připravený, je tam při nejhorším Glacial Prison a Deathlock si odnáší kill najednou 700 goldů, tam cinká i na midlane, můžeš teď invadit úplně z každé linky, můžeš si prakticky dělat co chceš a tohle už Kha'Zixovi sedět nebude. Je hodně těžký si tady vzít, že Glor jsou obhájce top 2 a tohle půlka týdne vypadají takhle teda. Trefená ultimátka nakonec znamená, že Ilgar i Smarty jsou schopni se stáhnout, ale Unity v porovnání s Glor vypadají jako T1. Individuálně, s tím jak jenom drtí. Co jinýho jsem ti mohl chtít říct? To beru. 2-0 na killy. 3000 goldů ve výhodě. Je to po litru na těch klíčových rolích, teďka to bude Ilgar zkoušet do topu. Vent nemá úplně moc many. Nemá skoro žádnou. Na to, aby to celý otočil, ale bojím se, že mu Ilgar moc neudělá a Vent v tuhle chvíli... No Ilgar to může hrát do minionu, teda no, Vent to může hrát do minionu. Vent si uvědomil, že by je zabil oba, ale až moc pozdě. Jo. No? A nebo? Jako tahle situace? Vint stojí na Vardě, takže Kulvas bude vědět, ale to nemusí znamenat, že Kulvas přežije. Je tam hlavně ten Ragnarok, který popuje Kulvas s flashem, zkusí hodit all out. Vint vyklikne Ragnarok a Kulvas je bez flashe. To je těžký k tomu mít jakýkoliv komentář k tomu, jak Glor zatím hrají. Ale Unity fantasticky, opravdu velký rozdíl, velký ve všech ohledech zatím. Musíme je za to chválit, tým, který jsem znovu a zase podcenil. A botu, Summoner Spell je ready pro Smarty Opioka, uvidíme, jestli budou schopni obehrát tuhle situaci. Přibyl ještě nemá ulty, ale můžeš se klidně zaměřit na tu věž. Dobrej šíp, trefuje Opioka, Clancy je minus a First Break Goldy, pro který jsi přišel, ty si odnáší. Poměrně close, ale jak říkáš, ten objektiv je to důležitý tady a chudáci Opioka Smarty znovu pod obležením svého soupeře Kluva s teleportem zpátky na top lane. Vince snaží stáhnout, snaží se odrikolovat. Mezitím správně kněža a Jerky dělají tuhle rotaci do topu. Chytnou tu vlnu a budou moc pušovat další tier 2 hned v zápětí. Zase fantastický pohled po mapě a je to něco, za co jsme Unity v minulosti, v posledních týdnech možná trošku kritizovali, že na makru se dá zapracovat, tak zatím velmi čistě celou tuhle hru. Údajně se na tom pracuje, říkal kněža, a že to makro vůbec není špatný. Takže vím, že jsi to chtěl vidět. Tady máme velmi sympatickou ukázku.
od tohohle týmu. Skoro 4000, takhle po lane face. Máš 2-0 na draky. Herald, kterýho má Elgar. Ale ten tě asi tolik trápit nemusí. Vince může pokukovat do nepřátelské jungle. Patří Fenzi, jo? Fenzi nemá flash, Vince popne Ragnaroka jako naštvaný viking. Fenzi ho prostě rozběhne a zabije. Fuh, tohle není pěkný. Fenzi Vince aspoň... by měl ale umřít. Jo, Fenzi by měl mít assist. Vent nemá kam, otázkou je, komu dá ten kill. Ulti. Bude to Pyok. Dobrý shutdown pro něj, dobrý prachy. Další technická pauza. Trošku smolný, že hra tohle stylu je protahována, protože teda není to potřeba. Je. Úplně to tu suspenzi nevytvoří, co si budeme. Čtyři hráči byli investováni do botlane. Byl tam Kazex, byl tam Pyok, byl tam Smarty. A byl tam mrtvej Fenzi. To znamená, že zbylí čtyři hráči týmu Unity, kromě Vinda, pobíhají kdekoliv po mapě a ten kill jeden za jednoho, malej shutdown, plus 150 goldů, tady vlastně pro Glor moc neřeší. Je potřeba na to jakkoliv navázat. Máš toho Heralda, takže teoreticky skrze něj, ale uvidíme, co Unity budou brát na zbytku mapy. Právě. Jako, co si budeme? Glor jsou schopní vzít první kill a k tomu vzali první grabiky a vzali prvního Heralda, nebo jedinýho Heralda, ale to je v tenhle moment všechno. Klidně může padat tier 2 na topu, na které by teďka měli být nalepení hráči Kněže a Jerky a měli by se starat právě o to, aby tahle věc spadla, takže já se obávám, že nám... ten vlak ujíždí, nebo týmu Glor ujíždí v téhle hře. Ale fajn, tak nezastavíš. Nebudeš mít dost tankiness na to, aby si přežil všechny ten damage, co tam je. Deflokovala Blanka velmi dobře funguje a navíc by Unity měli bojovat i o poměrně zajímavou brzkou soul, takže v tomhle ohledu všechno jasně na stranu týmu Unity a nejsou úplně daleko, aby svým superům utekli za ten obzor a Glor už neviděli ani paty. Může být trošku problém otevřít mid lane, pokud nemáš toho Heralda, což nemáš. Teoreticky. Ale pokud Glor budou potřebovat investovat 3-4 hráče na to, aby nějak udeřili Vinda, tak udrželi Vinda, tak seš v pohodě. Prostě přerotuješ, sebereš, věš na mid lane a v tu chvíli ta hra končí pro Kha'Zixe. V tu chvíli ty už nemůžeš chodit invadit, seš invaděnej, nemáš svoje kempy a Kha'Zix nedělá vůbec nic a ta divoká karta je rázem pryč. Jo, já přemýšlím pořád, co ten Kha'Zix, protože Ilgar farmí. A to je celý. Tohle nepřijde jako dobrý Kha'Zix spot prostě. No já právě jako tomu takže... dávám takhle prostor, protože možná něco nevidím, možná něco nechápu, ale jak říkáš, kdyby si chtěl hrát šampiona, co může farmit, co bude ignorovat mapu, tak za mě jsou tam dost jiný klasy a šampioni obecně, kteří taky nejsou úplně častí v džungli, ale můžou fungovat o něco lépe, protože to budou mít jednodušší. Jako třeba Kindred v rámci AD Carryčka, že jo, Brand Lily a tyhle věci v rámci těch AP mágů, které jsme takhle čekali. Místo toho Kha'Zix, který prostě musí se nalepit na svoje soupeře a hledat je ideálně v izolované situaci. Jinak ten damage dobře jednoduše nemáš, takže... Pojďme zpátky. Deflok už na té midové věži pracuje, 2/3 životů jsou dole. Ty goldy enormně rostou, 4,5 v tuhle chvíli. Pro Team Unity 14 pro Kněžu, 700 pro Jerkyho. I to může být hodně, to je dokončený Amberglaive, takhle navíc. Kněža vybíhá z báze. Jomu's Ghostblade, dokončen pro něj. A i ty power spiky. Jednoznačně hovoří pro Team Unity. No ty godlidy. Ne v tom součtu, ale na jednotlivcích opravdu vypadají extrémně, extrémně děsivě. Ty 4000, co jsou mezi oběma celky, teoreticky si řekneš, OK, tak to je na hraně toho, kdy je to hratelný a nehratelný. Pyok bude muset edgenout pryč. Se mu daří. Tady je ten Chain of Corruption, dobrý piercing arrow, Pyok je vyzouněný pryč, Unity otvírají midlane, Smarty by to chtěl ještě otáčet, ale už nemá úplně moc životu, Pshibel flashne.
Kevindovi, který už pokrývá záda svých spoluhráčů. Deflok by ještě mohl někoho zkusit odchytit takhle s tím revolverem. Pioka usmrtíš, pokud najdeš celý kombo. Dobrý flash a Piok je mínus. A to byla ta tvoje těžko ubránitelná mid lane, proto jsem říkal hodně teoreticky, protože stačí najít jednu otočku s šípem nebo s Chains of Corruptions, protočíš ten damage a najednou mid lane nemá obránce, to se tady stalo a ještě eventuálně Deflok taky došel pro ten kill, takže dobrá práce, Unity zvyšují gold lead. 1000 na topu, 15 na mid lane, dvojka u Marksmanu, litr mezi supporty. Extrémní bída, kterou Glor dostávají, za 40 vteřin ještě pro jistotu Unity získají i soul point, co kill na vrchu, tady Deflok klidně může umřít. Ale první distortion, není tam úplně mimik, Deflok se vrací, bude to hrát na své cooldowny, shutdown. Jde pro Ilgara, plus 550 goldů, ale znovu obrovská investice. Třech hráčů, Piok je sám na mid lane a Ilgar to bere úplně na sebe, to asi dělat musí. Šíp letí do topu, Ilgara úplně netrefí. Zajímavý pokus. Herald ale stejně padne, Ilgar tu běž nebude schopný domlátit. Tier 2 na mid lane, tě tohle stojí, Ilgar pořád zůstává na top lane, to znamená ještě jedno fílo a to je soul point pro team Unity tady. Tady prostě Ilgar zmáčkl tabulátor a řekl, hele, já jdu pro peníze. Teďka mimochodem správně Kulva s tou ultimátkou. Předtím ten all-out, co jsme viděli na topu, ten nebyl dobrý, tenhle byl na to přemístění svého těla, dostat se pryč a tady je soul point, který Unity pro sebe získají a k tomu. Ten trade tier jedničky na topu, tak za tier 2 na midu je víc než v pohodě. A za draka ale. Unity. To bylo poměrně jasný. Kulvas teďka v potížích, musí flashnout pryč, je tu Ilgar. Skočil úplně nejhlouběji. Neměl hrát, Jerky má flash. Je tu přibyl. Takhle stáhne, Kněža chybí. Kněža je na mid lane, Deflok ale portí. Tohle je hodně silná LeBlanc na Tubaka. Oh. Ilbary tam úplně nejsou ale ani u Vinda, ten má na sobě. Vejovou ultimátku Ilgar dostává poměrně dost poškození a tady už je Kněža a Jerky. Glor to přesto zvládají rád jeden za jednoho, ale když už je tady Kněža, když je tady ten dvojitemovej Varus, tak Unity zvládají zvítězit. Jo, tady trošku Unity napínají své svaly a opravdu ukazují svoji sílu týmu Glor i přesto, že se to dalo hrát opatrněji a možná oni se rozumějí, každopádně ten Gotlin stále stojí k tomu. Šerem, tak oba od Rekol je úplně v pohodě. A Unity teďka z nákupy druhý item u Defloka. Vence blíží na svůj druhý item. Šibli je jediný, který úplně nestíhá. Tam Kněža je skoro na třech. Má dva, což je pro něj fajn, ale jak říkáš, Kněža je extrémně jinde. A už by to mělo být pro Glor příliš v tenhle moment. Ilgar se snaží, co to jde. Ten Kazix, nechci říct, že nefunguje, vede o 1200, ale ta kompozice to bude mít extrémně náročný, musíš hledat odkyty a jo. Tohle byl ten odkyt. Akorát trošku z jináčí strany. Právě. Trošku smuténka. Že tohle je tvůj nejsilnější hráč. A ty už nemůžeš hrát jako Ilgar. Ty nemáš ty rydničky, nemůžeš moc dobře setupovat vizi, máš ten Amberglaive, ale Amberglaive ti pomůže jenom, když grupuješ se svým týmem a jdeš tu vizi vyčistit. Jakmile tam bude Přibyl, jakmile tam bude Deflok s Kněžou, tak tvůj nejsilnější hráč Ilgar insta padá k zemi. Jo, 100%. To je hodně smutný a jediný, kdo dokáže vydržet ten burst LeBlanc, tak je reálně, no počkej, Fancy je skoro minus, ale nejenom Jerky. On. Je, hnedka tradenu, dobrá práce od Pioka, Vint ale už pracuje na tier 2. Ani to není trade, protože Fancy byl schopný flashnout pryč a v tomhle ohledu přežít, což je velmi fajn. Aspoň takhle si získal ten kill, který si možná mít neměl. Jo, ztrácíš tier 2 na botu, ale to ti tak nějak bylo souzeno a s tím prostě nic neuděláš, lepší ztratit tier 2, získat kill, než ztratit tier 2, nezískat kill. Kněža je na třech. A co teď s tím Varusem? 2,5 minuty do Mountain Souly. Mimochodem nejvíc nepříjemná soula pro Kazixe, do které můžeš hrát. Jednou, jo, bude to ještě náročnější. Deflok taky, rozestavěný třetí item. To je většinou jeden celý.
mezi každým hráčem. Ten midlane... ta Deathlock bude blížit nejspíš k Rabadonu. Pojďme se podívat na celkové goldy. Přibyl a Jerky, ty dělají jenom tu supportící roli a top trojka o velký kus patří Kněžovi a Deathlockovi. Jo, a je Jerky, že má 800 nad Smartem, což je víc než v pohodě. Porovnávání support roli samozřejmě. Globální goldy hitují. A ta dvojice Kněža Deathlock, ten burst, co můžu ohledat, je neskutečná. Smarty uteče obojema ultimátkama, no, možná ne Deathlockovi. A nakonec jo, Grand Entrance, ještě přes zeď. Smarty vybejtil hodně cooldownů. Velký commit. To jsou tři ultimátky Ilgar. Ale musí skočit Ečkem do bezpečí. Mohl by být sám v problémech. Vint vyčkává s Ragnarokem, ale má i Ghost a měl by být v bezpečí. Pokud se to... teda ten Ghost rozhodne nepoužít, ale v bezpečí očividně nejsou hráči týmu Glor. 1v5, nám tady Vint rozbíhá, unity z tohohle barone ukuchtí. Jo, půjdou do toho trošku. A nebo jo? Jo, půjdou to zkusit, ty životy tam nejsou. Ilgar musí do báze, Smarty taky úplně nemá mnoho. Ale trušat baráž může potenciálně i pomoci s tím Barnem. Jerky padá na půlku životu, ale Baron stíhat. Padá extrémně rychle. Teleport od kluba se by tu neměl být včas, no počkej. Co Glor, on tam není Ilgar, tam není Smite. 350 životů, tohle nakonec Pšibyl pojistí. Uf. Je to za kill na Fenziu a Unity. Možná trochu riskantně, ale berou Barona pro rovnou tři hráče. Jako riskantní to úplně nebylo, ten Baron sám o ale sobě. Ale nemáš možná toho draka. Protože ty jsi viděl, že tam bude Ilgar, otázku je co ten drak. Deathlock se snaží naportit, aby pomohl nějak toho draka zpomalit. Vent už je naživo, Glor to můžou zkusit spálit, ale Fenziv offside musí portit, až teďka Glor začínají toho draka. Nakonec teda Unity budou muset pouštět. Otázkou je, jestli budou schopni získat ten fight potom. To ty šípy, to ta vize. To je drak a nějaké objective bounty. Deathlock je v nebezpečném flanku. Tady letí šíp, Fenzi je chycený. Tohle bude na pěkně dlouho. Letí sem i sekera, první chain od Deathlocka, ty heldbary. Tady na straně Gloru nejsou, už tě začíná vybíhat win. Deathlock jde pro čistku, double kill. Přes jeho distorčny Ilgar a Kulvas. Berou nohy na ramena, ale tady jim chybí věže. Tohle je pasivka, Deathlock. Tohle zahrál fantasticky a celou dobu to bylo bez té Sejuani. Unity by to měli zvládnout a sebrat si své páté vítězství. To je otázka, půjdou rovně, půjdou to prostě ukončit přes ten botlane, půjdou. Měli by. Je odpověď, protože mají čas, mají prostor. Glor po včerejší prohře proti SUBě velký underdog tohle zápasu, ale dneska Unity opravdu možná předvedli ještě o něco víc a za 25 minut zdrtili Glor do země, absolutně do prachu. Vlado, my jsme se o tom bavili, že někdy ty hry týmu Unity bývají shaky, že tam možná trošku zaostává to makro. Nebudu to hodnotit dle výkonu týmu Glor, ale budu hodnotit čistě Unity, kteří nedělali chyby, vzali tu hru, vysnoubolili a tohle za mě byla nejhezčí hra od týmu Unity. Ty to musíš hodnotit z obou stranek, protože ty můžeš říct, že Glor prostě individuálně dneska neperformovali, že ten draft dával všechny možnosti tomu draftu na druhé straně. To jsou ty výtky, které můžeme mít ke straně Glor, ale musíme chválit Unity, jak to využili. Jak využili toho draftu, napikovali si ty silnější linky, potom získávali objektivy, prostě trestali, hráli líp individuálně. Každý špatný makro rozhodnutí ze strany týmu Glor nezůstalo nepotrestáno a tomhle ohledu Unity, jak říkáš, dost možná nejhezčí hra zatím. Taky skvělý výkon od Deathlocka na LeBlanc, kdy se nebal vzít to keryčko a vzít to trochu do svých rukou, takže obrovská pochvala. Pojďme do highlightu a hru si ještě po nich rozebereme.